Tak milí čtenáři Večerní Prahy, chtěl bych vám představit nový klip Olympiku, který jsme točili už začátkem letošního roku na Václaváku. A já tam sedím na lavičce a hraju jako homelessák na kytaru. A peníze mi tam házejí známí lidi, všechny budete znát, včetně třeba Jiřiny Bohdalový. Ta mi tam hodila 5000. Tak se na to podívejte, ten klip je opravdu povedený. A jmenuje se ta písnička Nemám páru.